v rámci té nahrávané sekce a dneska bychom tedy se měli podívat vůbec na to, co je software ArcGIS a proč se to jmenuje ArcGIS. A vy si pouštíte buď to aplikaci ArcMap, nebo si pouštíte aplikaci ArcCatalog. Já bych vám to přirovnal jako k kancelářskému balíku Microsoft Office, kdy taky si nepustíte aplikaci Microsoft Office, ale pustíte si aplikaci Word, Excel, PowerPoint, případně nějakou další. Takže tady taky ArcGIS se jmenuje celý ten balík aplikací a my budeme převážnou část dneska si povídat tady o ArcMapu a podíváme se trošku i na ten ArcCatalog v závěru. Tak, co budeme dělat? Budeme procházet tady to cvičení, jak jsem říkal, a na začátku teda pojďme rovnou k tomu ArcMapu. Je to aplikace, ve které já můžu vytvářet mapy, můžu analyzovat geografická data, můžu připravovat datové podklady pro kolegy, předávat i dál celou řadu dalších věcí. Dneska si zkusíme vytvořit nějakou, nebo zobrazit si nějaká data a dejme tomu vytvořit základ mapy. Takže na to, abychom mohli vytvořit mapu, potřebujeme nějaká data. Ta aplikace, tak jak ji tady vidíte, tak umožňuje přidávat data tady. Já to nejradši dělám tady přes to katalogové okno, které vám nevyběhne takhle jako mě, ale pravděpodobně vám vyskočí takhle někam do prostoru. A vy máte potom možnost to okno takzvaně ukotvit někam, kam si vyberete. Já používám teda tu kotvu tady do pravé strany, tak to záleží na každém, jak si to zvykne dělat. A další věc je, co já už tady vidím, ale vy to ještě nevidíte, vy to okno vidíte nějak takhle a nemáte tady připojenou žádnou složku. To, co tady vidíte, funguje velice podobně jako Windows průzkumník. Tím rozdílem, že zobrazuje jenom geografická data, aby to nezobrazovalo celý obsah disku, tak pokud chcete konkrétní složku procházet, tak si nejdřív musíte tady přes to tlačítko Connect Folder připojit. Pro vás to znamená teďko, tak jak jsme si říkali na začátku cvičení, že máte mít stažená a rozbalená data někde, tak je máte někde v nějakém adresáři a vy se do toho adresáře nebo ve složce a vy se do té složky tady proklikáte, já tam mám tady geodata, předměty, úvod do GIS například, a tu složku si tady připojíte. Já už ji nebudu připojovat znovu, já ji tam připojenou mám. Že jo? Takže já dám zrušit a skutečně vidíte, že tady teda tu složku mám připojenou a tady mám nějaké vrstvy, se kterými můžu pracovat. Když se podíváte do té složky v nějakém průzkumníku, tak uvidíte, že tam vidíte něco trošku jiného. Takže já se zase překliknu tady do toho průzkumníku Windows, jak ho asi znáte. Samozřejmě můžete používat i jiné souborové manažery, ale tenhle ten je ten standardní, tak to ukazuju na něm. Takže D, geodata, předměty, úvod do GIS. A tady vidíte, že třeba první vrstva, kterou já tam budu připojovat za chvilinku, kraje polygony, takže ve skutečnosti obsahuje několik souborů. Potom v tom návodu je popsáno, co který soubor obsahuje a které přípony bezpodmínečně vždycky nutně musíte kopírovat. Ale pokud si nejste jisti, tak zlaté pravidlo praví, nekopírujte geografická data v průzkumníku souborů. Používejte na to právě tu aplikaci ArcCatalog, kde
tady, když dám copy a budu to přesouvat někam jinam, teď to nebudu teda dělat, ale když bych to udělal, tak mám jistotu, že se mi prostě přeneslo všechno, co jsem potřeboval. Jo? Takže to jenom taková rada, až potom budete manipulovat zejména s daty vaší semestrální práce. Dobře, takže teď já vezmu tu vrstvu a způsobem chyť a pust, drag and drop, ji přetáhnu do toho mapového pole. Tohle to je mapové pole. Tady vlevo ta tabulka obsahu, jak by se to dalo přeložit, to je seznam vrstev, které v té mapě budu mít. Takže já si sem přidám třeba vrstvu lesů, takhle to sem umístím. Vidíte, že se mi to nějak zobrazilo, asi to není ještě úplně mapou, že jo, tohle to, co vidím, ale můžu s tím nějakým způsobem začít pracovat. Takže dal jsem si sem dvě vrstvy, ty vrstvy si můžu zapínat, vypínat, můžu řešit, která se kreslí první, která druhá, takže tady vidíte, že se mi to kreslí od zhora dolů, takže když tam mám teď takhle ty kraje, tak na ty lesy třeba nevidím. Pojďme si velice rychle udělat nějakou mapovou symboliku. Tak lesy většinou nebývají modré, tak já si kliknu tady na ten obdélníček a vyberu si, že ty lesy chci kreslit zeleně. Mám nějakou vrstvu lesů a dejme tomu, že chci tam pracovat i s těmi kraji, tak zase kliknu a vyberu si nějakou jinou symboliku. Bude mi stačit asi vidět hranici, takže si vyberu ne vrstvu, která je vyplněná něčím, ale vyberu si vrstvu, kde ta výplňová barva je průhledná a mám tady nějakou okrajovou čáru, většinou se to dělá nějakou takovouhle barvou a vytvořil jsem si takhle jednoduše kombinaci dvou vrstev, ani tomu nechci zatím říkat mapa, kde vidíte teda lesy, vidíte ty kraje a zase, jak jsem říkal, tím, že volím tady to pořadí vrstev, tak to určitým způsobem tady se překrývá tam a zpátky. Tak zatím mám slepou mapu, pojďme si tu mapu udělat s nějakými popisky, tak zkusme to udělat tak, že tady na vrstvu krajů kliknu pravým tlačítkem. Objeví se mi něco, čemu se říká kontextové menu. Je to menu, které se mění v závislosti na tom, kdy jste tím pravým tlačítkem klikli. Takže když klikám tady, tak je tam něco jiného, než když kliknu tady, než když kliknu do mapového pole, než když kliknu na vrstvu tady. Jo? Ale vyberu-li si vrstvu, kliknu, tak já tady, co tady vidím? Vidím tady label features. Popiš mi features, to znamená ty jednotlivé prvky, které jsou v těch datech ty jednotlivé, dejme tomu kraje, v tuto chvíli chci popsat. Kliknu, ono to něco udělalo, já si teď vypnu ty lesy, ať to tam vidět. A něco to popsalo, ale já si nejsem s tím úplně spokojený, protože ta čísla mi nic neříkají. Tak kliknu pravým tlačítkem ještě jednou. Půjdu na záložku vlastnosti a teď se mi nabídne dialogové okno, které se skládá z celé řady záložek. Já budu asi teďko hledat záložku labels, popisky. Tady vidím, že mám zaškrtnuto, teda to jsem si zaškrt předtím, že mi to bude popisovat tu vrstvu. A teďko kód kraje, to je to políčko, který si to vybralo, bude to popisovat obsahem tohletoho atributového pole. Já teď trochu předbíhám, ještě jsem vám neřekl, co je to atributové pole, ale jenom ukážu, že se teda dají změnit způsob, jak to vizualizovat. A když se podívám na tu nabídku těch polí, tak tady z toho asi nejsem jako úplně moudrý, co bych měl zvolit. Že? Tak pojďme objevovat dál. Já tady tohle zatím zavřu, protože zatím toho tady neumím udělat víc. Ale
kliknu si zase pravým tlačítkem a podívám se na třetí od zhora řádek Open Attribute Table, otevři atributovou tabulku. Kliknu na to a zase vám se objeví někde neukotvená, ale máte možnost si kamkoliv připnout, většinou si ji teda připínám takhle dolů. A teď tady vidíme něco, co je podobné třeba excelovské tabulce, kterou jste asi viděli. Máte tady názvy políček a nějaké hodnoty. Teďko, co tu vidíme, tak vidíme, že pod políčkem na podtržítko CZNUT, tak jsou názvy krajů. Takže já už bych teďko mohl jít sem dát vlastnosti, dojdu si na ty labels, vyberu si kód CZNUT, tam použít, ne kód, název, tam použít a vidíte, že tam mám tedy názvy těch krajů a teďko ale ještě, proč se to jmenuje CZNUT a nemenuje se to název kraje, to je proto, že existuje nějaké evropské členění na statistické jednotky, které jsou NUC 0, 1 a 2, takže pokud máte zájem si k tomuhle něco zjistit, tak doporučuji pohledat někde na Google nebo jiném vyhledávači. Já za chvíli potom u další vrstvy ukážu i kde hledat v takzvaných metadatech, ale berme to postupně. Co jsme se tady naučili teda je, že přidám vrstvu, nějakým způsobem ji dokážu popsat, dokážu se podívat, mám tu geometrii, že jo, jak jsme se bavili na přednášce, nebo jste poslouchali přednášku, geografická data se skládají z prostorové složky, tu vidím tady, z atributové složky, ale vy vidíte, že ta mapa už v podstatě, to nejsou jenom ta prostorová data, když by to byla fakt jenom ta prostorová data, tak to je to, jak jsem ty kraje tady takhle přetáhnul, bez definované symboliky, bez ničeho dalšího. Tady vidím jenom tu holou geometrii, teď to vyhodím zpátky, ale v momentě, kdy tomu navolím nějakou symboliku, přidám tam třeba ty popisky, tak já už to kombinuju s tou atributovou složkou z těch geografických dat. Jo? Takže to je jenom zase návaznost na přednášku. Já to teďko zavřu, tu tabulku, protože ji nebudu potřebovat. Co teda ještě řeknu, v podstatě mimovolně tady ukazuju, jakým způsobem s tou mapou pracovat, že se dá přes kolečko přibližovat, oddalovat, posouvat, dokud mám vybraný tenhle ten nástroj. Můžete samozřejmě lupu používat takhle, můžete používat lupu takhle, já to teď spáně trošku nesmyslně oddálím. A když se ztratíte, tak můžete tady procházet tam a zpátky ta zobrazení a případně kliknout tady na tu ikonu zeměkoule, která vám zobrazí všechna data, která máte k dispozici. Jo, takže to je jenom tady k tomu ovládání. Zase v tom souboru je to popsáno. Tak, takže já si tady zpátky vemu tu ruku, se kterou se pracuje asi v tom základním režimu nejlépe. A půjdeme dál. Přidáme si ještě rychle vrstvu vodních toků. Dáme ji nahoru. Zase asi nechcem ty vodní toky zelené, tak já tady zvolím řeku. Zkusím zase štěstí s popisem. S popisem té řeky, těch 8 label features. A jasně, to už trvá trošku déle. Viděli jste možná vlevo dole byl nápis labeling. A tady už bude lépe vidět, jak ty popisky se umísťují interaktivně a jak se přibližuju, tak se mi těch popisků tam třeba zobrazuje víc a tak dále. A když už budu někde rozumně, tak tady uvidíte, že se to snaží i popisovat podél linie. Zkrátka a dobře, tady v těch vlastnostech těch popisků je celá řada detailů,
Včetně třeba toho, že zvolíte nějakou jinou barvu toho popisu, abyste to udělali nějak kartograficky hezky, nebo kartograficky správně. Já to nebudu do těchto těch detailů řešit. Cílem té ukázky naší je to, abyste viděli ten potenciál a na vás potom je, abyste si to třeba prošli do detailů. V momentě, kdy budete chtít řešit popisky v mapě, tak od nás, ode mě nebo od kolegů, kdo to s váma bude probírat, že jo, víte, do kterého místa jít a ten zbytek je na vás se s tím naučit dělat, případně se samozřejmě zeptat na nějaké konzultaci a tak dále. Tak, já ty popisky teď vypnu, protože ono by nám to trošičku se zdržovalo, ten mapový obraz. A co tam přidám dál? Přidám tam silnice a opět se tam v podstatě dostanu do nějaké změti čar, která není asi moc srozumitelná. Teďko půjdu tedy na vlastnosti a už si nevystačím s tou základní symbolikou, kdy tady to single symbol, kdy se všechny prvky v té vrstvě kreslily stejně, to znamená všechny třeba vodní toky se kreslily modrou barvou. Že? Já u těch silnic budu chtít použít něco, čemu se říká kategorie. A teď zase, abych tady mohl hledat, který atribut použít a pokud nebudu jako vědět, tak se už můžu někam podívat. Já ještě tipnu, že ta třída bude třída komunikace a dám si tady add all values, přidat všechny hodnoty. Všechny unikátní hodnoty, které tam jsou, to znamená v těch datech. Teď mi to prošlo tu atributovou tabulku a našlo mi to, ještě nebudu pouštět, našlo mi to, že tady v tom sloupečku třída jsou jenom hodnoty 1 až 6. Jo? Takže já půjdu znovu na ty vlastnosti a teď ale jako přiznejme si, že si jako úplně nejsem jistý, co to znamená. Já můžu dát rychle použít a jenom tak jako odhadnout, že ta jednička asi bude dálnice, že jo, můžu tady kliknout a takhle si to označit, abych to jako líp viděl, tak jo, to asi budou dálnice. A to jako není třeba cesta, kde se dostanete úplně daleko. Teď přichází řada na metadata. Data o datech, to se tak jako hezky řekne, ale je to v podstatě nějaká dokumentace, která vám vysvětlí, co ta data znamenají. Tady v tomhletom případě chceme vysvětlit, co znamenají tady ta jednotlivá čísla. Když se podíváte do adresáře, který máte k dispozici, tak tam se nachází soubor popis dat ArcGIS 3.3 PDF, nevím, jak se to přesně jmenuje. Já jsem si to musel přejmenovat, protože mi nějak to pak nefungovalo otevírání. Ale pokud si ten soubor otevřete, tak se dostanete k dokumentaci k té databázi. Tady musíte teda jít na obsah anebo vyhledávat pomocí CTRL-F. Já vím, že na straně 10 bych teda měl najít popis vrstvy silnic. Jo? Takže já tady pojedu, budu hledat strana 10. Silnice. Teď je tady jako vysvětlení, co tam je za data, a tohle je to, co hledám. Atribut třída znamená třídu silnice a tady jsou ty jednotlivé kódy. Jo? Se teďka odsunu vedle, abych to viděl zároveň. A abych jako uživateli to teda trošku s tím pomohl, tak já můžu, tohle je to, co je v těch datech, že jo, ale já se můžu napsat, že to je dálnice. Když dám použít, tak ono to chvíli trvá, ale mělo byste to propsat, jo. Vidíte, že se mi to sem tady propsalo, jo. Takže tady napíšu komunikace.
A teď je to první třída. Línej to psát, tak to dělám takhle. Druhá třída, třetí třída, čtvrtá třída, nebo to je neevidovaná. Tady podle toho, no, podle toho číselníku. Tak, tam použít, víte, že mi se mi to tady napsalo, no ale ještě si tady asi zvolím nějakou symboliku, abych se mi to jako ukazovalo, jak se postupně postupně stenčujou ty jednotlivé komunikace. A vidíte, že teda, když jsem si trošičku aspoň vyhrál s tou symbolikou, takže ta vrstva už je výrazně srozumitelnější, než když jsem si tam vlastně jenom vzal ta data a takhle jsem si je zobrazil, že jo, ten rozdíl je tam asi celkem patrný. Jo, takže tam zase odstraním tu vrstvu. Jinak podotýkám to, že jsem, jak jsem to teda takhle vzal a tady jsem dával odstranit, tak tady to odstranit se nemusíte bát, to neznamená, že smažete ta data z disku, pouze odendáváte tu vrstvu z té mapy. Jo? Kdybyste tady dali smazat, tak skutečně vrstvu teda smažete z disku. Tak jo, takže teď to samozřejmě bychom mohli udělat popisky i pro tuhle tu vrstvu, to nechám když tak na vás, abyste si vyzkoušeli a teďko půjdeme dál. V dnešní době asi dlouho nevydržíte s tím, že byste pracovali jenom s vrstvami, které máte u sebe na disku. Většinou to kombinujete třeba s daty z různých serverů od jiných lidí a tak dále. Takže my si teď ukážeme, jak připojit další data. My jsme to zatím připojili tady odsaď. Teď vaši pozornost nasměruju tady k tomuhle tomu tlačítku, kde když kliknu na to tlačítko jako takové, tak se mi to zobrazí vlastně dialogové okno, kde já si můžu nějaká další data vybrat a přidat, jako třeba teď přidám ty okresy, byť s nima teď už zatím dál nebudu nic dalšího dělat. Jo. Ale co můžu udělat dál, je, že kliknu tady na pravou část té ikony na ten trojúhelníček a dám, že chci přidat podkladovou mapu. A nabízí mi to tady nějakých 10 podkladových map. Vyberu si třeba tady tu topografickou mapu. Za chvíli si budeme říkat něco i o OpenStreetMapě, tak vězte, že i tu můžete připojit potom sem. Přidám tam tu topografickou mapu a teď mi to zakřičí, že ta mapa má jiný souřadnicový systém než moje data. A pokud se k tomu chci zachovat korektně, tak já si musím zvolit správnou metodu přepočtu té podkladové mapy do souřadnicového systému, který má moje mapa. Tohle do detailu budete ještě procvičovat v jednom cvičení přímo. Já jenom teďko řeknu, že tady zvolím tu transformaci mezi tím národním souřadnicovým systémem SETSK, ve kterém jsou moje data, a mezi tím globálním souřadnicovým systémem, ve kterém je ta podkladová mapa, a že nejpřesnější je buď to použít tady tu NGA transformaci, nebo tady tu protože nejlépe pasují na celou Českou republiku, tak jak tady je. Takže zvolím tam tu jedničku, dám OK. Ono se mi to ještě mírně posune. Ale vy vidíte tedy, že
aspoň že se to vykreslí, že ty hranice na sobě, že jo, aspoň trochu sedí. A teďko, když se budu velmi přibližovat, tak uvidíme, jak dlouho to bude sedět, protože záleží na podrobnosti jedněch nebo druhých dat. Zrovna tedy ty polygony krajů, tak teď se mi to chce překreslovat. Zrovna ty polygony krajů jsou relativně podrobné, takže by to mělo fungovat. Tady jinak vidíte teda spojení se serverem a zkusím to znovu překreslit. To chvíli přestává, jo, už se něco kreslím, že teď jsem zmizel teda. Nezmizel, dobrý je to, jo, takže tady možná už je vidět, že se to trošku odchyluje. Jinak si povšimněte, to budeme potom řešit v druhé části cvičení, že ta mapa podkladová mění svůj obsah v závislosti na měřítku přiblížení. Čím se víc přiblížím, tím tam víc přibývá detailů. Říká se tomu mapa závislá na měřítku a my si ji budeme zkoušet potom taky modelovat. Jo? A to teda zkusím, jestli už to bude fungovat. Když se přiblížím hodně blízko, tak jak to bude vypadat. Musím tomu chvilku dát. Tak, nevypadá to, že by to se mnou chtělo kamarádit. Tak to necháme, přibližování tady. Já teďko vypnu tu podkladovou mapu. Půjdu dál. S těmi 9 mapami, které jsem zmiňoval, nebo 10, daleko nedojdete, ale máte možnost podívat se na portál ArcGIS Online, kde jsou data od různých uživatelů. A neříkám, že to je jediný zdroj pro Českou republiku, ale poměrně významným zdrojem je Český úřad zeměměřický a katastrální, který ze své podstaty má poskytovat mapy. A vidíte, že tady je spousta mapových vrstev, které Český úřad poskytuje. Jsou tady nějaké výškové modely, z nichž nejpodrobnější je tedy DMR 5G. Pozor, DMR první generace je něco trošku jiného, zase budem si to v průběhu ještě ukazovat, teď nebudu zabíhat do detailu. Ale ukážeme si teď ortofotomapu České republiky, kterou přidám. Jako příklad vrstvy, kterou teda můžu přidat třeba právě od nějakého uživatele, který má někde server a serveruje ta data. Takže vidíte, že se dostávám na poměrně zajímavý mapový zdroj. Jenom jsem teďko schválně k tomu přidám ty silnice. No a teď samozřejmě vidíte, že to spolu příliš nesedí. Ten důvod je v tom, že ta data, se kterými my si tady hrajeme s těmi silnicemi, tak ty mají měřítko 1,5 milionu. Jo? My jsme v měřítku 1:800. V momentě, kdybych se dostal do měřítka 1,5 milionu, tak ta situace vypadá samozřejmě jinak. Že jo? Takže kdybyste správně ta data těch silnic neměli prohlížet ve větším přiblížení, než je tohleto. No, tak to jenom vysvětluju tu disproporci té ortofotomapy a těch silnic, ale zase, abyste viděli teda ukázku toho, že data mohu získat i od jinut. Tak, mně dokonce nemusí stačit ani to, co najdu. Najdu tady na tom ArcGIS Online, ale můžu vědět, že nějaký krajský úřad, okresní úřad, ředitelství silnic a dálnic, hydrologové publikují data, celá řada organizací publikuje svoje data nějakým způsobem, ale zase nejčastěji teda vy se budete potkávat s těmi daty z Českého úřadu zeměměřického a katastrálního. Já tedy zadám do vyhledávače geoportál CUZK.cz, což je mapový portál ČUZAKu, a tam najdete celou řadu informací, my se teďko, včetně toho, jak můžete
jaká data si můžete stáhnout, která jsou zdarma, která jsou za poplatek. Pak existuje mapová aplikace, kde si ta data můžete prohlížet. Ale my se teď posuneme na ty služby. To jsou tedy mapové služby nebo geodatové služby, které si mohu připojit do své mapy. A já budu tedy prohlížet, to připojení té prohlížecí služby je nejjednodušší a připojíme si tady na zkoušku webovou mapovou službu WebMap Service katastrální mapy. Nejdřív si sem kliknu a když se sem kliknu, tak si dozvím nějakou informaci vždycky o tom, co ta konkrétní WebMap Service nabízí. A mimo jiné je tady tedy adresa služby. A když tady na to kliknu, tak jako člověk se toho tady příliš mnoho nedozvím, ale jsou tady v XML informace pro ten stroj, pro klienta, třeba v našem případě pro ArcMap, jak si budeme za chvíli ukazovat, aby se k té službě dokázal připojit. Jo? Takže to, co já udělám, je, že já si přes pravé tlačítko tady skopíruju adresu odkazu. Jo? Vrátím se do toho ArcMapu a teďko tady asi vypnu. Podívám se do toho katalogového okna. A krom toho, že tady mám folder connections, tak tam někde najdete i GISové servery. Když rozkliknete, tak tohle vy tam ještě jako mít nebudete, ale máte tady volbu přidat VMS server, vidíte, že můžete připojit i servery jiných typů, do toho teď nechci zabíhat. WMS server otevřu, vložím sem tu adresu, kterou jsem získal na tu službu, kam to nemusí být čuzak, to mohou být nějaké stránky kraje, stránky nějaké organizace, a kde získáte tuhletu URL adresu, dat, která vás zajímají. A teď si tady kliknu na Get Layers, získat vrstvy té VMS, a vidíte, že tady je celá řada vrstev. V případě, že bych se připojoval k zabezpečené službě, jak se tady naloguju, že jo, tam OK, a v tuto chvíli uvidíte, že mě se tady připojí třetí řádek tady toho samého. Já to tam mám připojeno několikrát, abyste to teda viděli. Takže tam OK, připojilo se mi to sem, rozkliknu si to a zase přetažením to můžu sem umístit. Ono se zdánlivě teďko nic nestane. A je to proto, že oni vlastně ty vrstvy jsou vidět, až když jsem relativně detailně přiblížen. Jo, tady vidíte, že ty vrstvy jsou zašeděné, že nejsou vidět v tom měřítku, na které se teďko koukám, ale když se přiblížím víceméně kamkoliv po republice, tak nejdřív mi tam skočily, to jsou asi katastry, bych si tak tipnul, a když půjdu blíž, tak už se dostávám na parcely. Jo? Takže takhle jsem třeba připojil katastrální mapu České republiky. Otázka je, co se o tom dozvím atributově. Ono to nebude asi atributově nejbohatší. Udělal jsem teda to, že jsem si tady vybral nástroj identifikace. Kliknul jsem někam a ono vám to zase to nebudete mít dokované, to okno, bude někde takhle plovoucí, ale můžete teda, koukám, že tady se dozvíte jenom katastrální území a obec a možná, ale když jestli teda funguje, to jsem neskoušel, veřejný dálkový přístup, jo, akorát se mi to otvírá na úplně jiný adrese, tady vás to směřuje, kde si můžete získat přes dálkový přístup, ale to je placená služba,
si můžete získat informace o v tomhle případě katastru. Jinak kdybyste hledali konkrétně data z katastru, tak existuje i aplikace nahlížení do katastru nemovitostí, která je zdarma. Někde jenom rychle ukážu. Dejme tomu Plzeň. A Bolevec třeba, to je jedno. Ale teď jsem v nějakým... Jo, pustí se mi mapová aplikace. A když se dostanu až na parcely, tak tady bych měl... Abych se měl dovědět někde možná na parcelních číslech, jo, možná bych tady musel zapnout nějaký vrstvy, definiční body parcel, a teď bych se možná... Někde by to tu mělo být klikací, aby mi to řeklo vlastníka té parcely, ale teďko nevím kde, a to když tak dohledám, když by byl zájem. Tak, zpátky ale k tématu cvičení. Tak, takže umíme připojit vrstvy i zvenčí. A já se vrátím teda sem a myslím si, jenom to tak rychle projedu, jestli jsem na nic nezapomněl. Ukázali jsme si tu aplikaci ArcMapu. Víme, že tady je teda ta tabulka obsahu, mapové okno, že tady se nám dokují ty panely. Tady s těmi ikonami jsme se učili trošku pracovat. Víme, jak se v tom pohybovat. Tady zase jsou vysvětlena všechna ta tlačítka, takže se tam můžete podívat. Prošli jsme si popis aspoň základně toho formátu shapefile, tady to zase máte řečeno. Přidali jsme vrstvu disku, přidali jsme webovou mapovou službu, ukázali jsme si i ten ArcGIS online. A ještě pořád tohleto, přidali jsme si basemap. A teďko, jo, tvorba mapové symboliky základní, to znamená ten single symbol, to jsme viděli na příkladu těch lesů, na příkladu těch krajů. Zkoušeli jsme si kategorie, kde jsme si ukázali ty unique values, zase budeme si v průběhu semestru budem používat i další, tak to vám vždycky ukážem, když na to narazíme. Včetně tady i toho, že neděláte kategorie unikátní, ale máte kategorie od do. Já nevím, třeba když byste měli digitální model reliefu vrstvu, tak můžete barvit nížiny zeleně, že jo, od nějakých nadmořských metrů do nějakých nadmořských metrů, pak jdete na jinou barvu a tak dále, vystavíte třeba tu hypsometrickou škálu. Budem si ukazovat potom někdy asi i kartodiagramy, ale to až dál. Popisky jsme prošli. A teďko teda půjdeme ještě na tu aplikaci ArcCatalog. Kde ji mám? Aplikace ArcCatalog. A jak už jsem říkal, je to obdoba toho Windowsovského průzkumníku, akorát, že vidí jenom geodata a musíte si přidávat složky, se kterými chcete pracovat. Teď já už jich tam mám spousta, ale vy byste tam teď měli mít minimálně tu jednu taky přidanou vlastně, že jo, už. Tak jo, takže to je ten základ, ale potom, proč byste to používali, když by to umělo opravdu jenom to, co to katalogové okno, pardon, tady, že jo. Tak v tom ArcMapu musíte asi umět něco víc. A to něco víc tedy je to, že když se podívám na konkrétní data, třeba na ty kraje polygony, tak můžu se na ně rovnou podívat v nějakém náhledu. Teoreticky, kdyby byly ve 3D ta data, můžu se podívat i na 3D náhled. Můžu se podívat na tabulku rychle, abych viděl, co tam je. A můžu se podívat i na popis těch dat, kde tady u některé té vrstvy teďko jsem nějaký popis viděl.
jo, tady u vodních toků. Bohužel zrovna tady u té databáze v té verzi, kterou máme staženou, tak ty popisky, ta metadata nejsou úplně dobře vyplněná. Oni místo toho používají tady to PDF-ko. Jo, takže vy vždycky to PDF-ko u těch dat budete mít. Jinak pokud byste chtěli aktuální verzi, tak když zadáte Arcture 500, bude možná stačit, tak na stránkách firmy ArcData byste měli mít možnost si celou tu databázi stáhnout. Včetně informací o licenčních podmínkách, je tady ten popis dat, akorát oni to mají ve formě exe souboru rozbalovacího, který si musíte stáhnout a v průběhu toho rozbalení potvrdit, že souhlasíte s licenčníma podmínkama. Jo? To znamená, nemáte tam jenom zip, ale máte tam tohleto. Takže to vám vlastně běžně to nedoporučujeme pro ty počítače v učebnách, protože pouštět exe soubor v učebně může být trošičku risk a mám pocit, že je to tam i zakázané, ale jako nainstalovat si v uvozovkách tu databázi, nainstalovat můžete, nebo datovou bázi, no to není úplně přesně databáze, můžete si to takhle získat kompletní vlastně pro ty vaše účely, pro studijní účely, což si přečtete v těch licenčních podmínkách tady. Tak, jinak pokud byste chtěli třeba potom v bakalářce nebo v nějaké práci publikovat data z té databáze, tak se podívejte na ty licenční podmínky. Lze to, ale musíte tam uvést, tedy odkud data pochází, takže je tam určitý návod, jak se s tím vypořádat. Tak, dobře, jo, teď jsem vlastně ve stejném okně. Arcatalog. Myslím si, že jo, ještě jsem chtěl teda říct dvě věci. Za prvý, že ta metadata můžete, tady description, kliknul jsem na edit, můžete to tady vyplnit a pozor na to, zapamatujte si to, protože pro vaší semestrální práci to potom budete používat, budete to metadata vyplňovat. To je jedna věc. Další věc je ta, že tak jako to umí procházet ty lokální složky, tak to samozřejmě umí procházet i ty jisovské servery. Tady akorát já to musím přes F5 aktualizovat a vidíte, že se mi tady, přidala další řádka této připojení, které jsem dělal před chvílí v tom ArcMapu. Tak, tolik k ArcCatalogu. My se budeme snažit vám ukazovat většinu těch věcí asi čistě v ArcMapu, ale když potom potřebujete třeba kopírovat ta data, což budete řešit při semestrálkách, tak ten ArcCatalog využijete. Tak, teď se ještě vrátím na poslední, tady už vlastně nic dalšího nemáme, ale já ještě zmíním jednu informaci k tomu ArcMapu. Dejme tomu, že jsem si teďko vytvořil mapu, kterou při příštím spuštění ArcMapu už si chci rovnou načíst, jo, abych tam nemusel zase definovat všechnu tu symboliku, připojovat ty vrstvy a tak dále. Já si to můžu uložit jako takzvaný mapový dokument, ten má příponu MXD. A teď bych poprosil, pokud třeba se vám nedopatřením stalo, že jste při cvičení usnuli a teďko nevnímáte úplně naplno, tak se probuďte a následující 3 minuty mi věnujte pozornost. Než budete ukládat MXD soubor, mapový soubor, vlezte do tady do menu File soubor, klikněte na vlastnosti mapového dokumentu a zaškrtněte si, aby ten mapový soubor používal relativní cesty. Aby ta cesta nezačínala C, user, smrček, dokument a tak dále. Protože když mi pak pošlete mapový soubor třeba se semestrálkou,
kde budete mít ty absolutní cesty, tak já skoro určitě to mám v jiném adresáři, v jiný složce, ta vaše data, než co jste měli vy na disku. A přetrhne se ta vazba mezi tím dokumentem a těmi daty. A musí se to pak všechno ručně napojovat, což upřímně u té semestrálky dělat nebudeme, takže vám to rovnou zase jako pošleme zpátky s popisem, že teda je potřeba připojit to s relativními cestami. Jo, takže budu rád, když to uděláte takhle. Tady dám použít. Tím jsem samozřejmě žádný mapový dokument ještě neuložil, ale když teďko půjdu na soubor uložit, tak ho můžu uložit a buď ho uložím do adresáře, kde mám ta data, což že jo, tady jsou to ty, jsou to ta geodata, předměty, UGI, cvičení číslo 1, první mapa 2021 a můžu uložit. Když budete potřebovat komunikovat s kolegyní nebo s kolegou, který nemá tu samou verzi ArcMapu jako vy, tak se mu může stát taky nebo jí, že nenačte ten váš mapový dokument. Je tady k tomu pomoc, soubor uložit kopii dokumentu, funguje úplně stejně jako uložit dokument, ale tady máte na výběr verzi ArcMapu, v které to chcete uložit. Jo, takže on vám řekne, jaká je to verze, uložíte to do té verze a je hotovo. Verzi jinak zjistíte, tady help about ArcMap, tohle 10.7 konkrétně, v těch učebnách tuším je nainstalovaná 10.6, kdo se připojujete přes VPNku nebo budete připojovat. A jinak byste asi měli mít vesměs 10.7, protože jste si to stahovali teďko. Tak, poslední poznámka. Existuje možnost si ten ArcMap nainstalovat v češtině. Zase spíš bych to nedoporučil, protože v momentě, kdy potom budete hledat nápovědu k nějaký funkci, tak ji daleko spíš najdete někde v angličtině než v češtině. Takže spíš investujte trošičku času do toho, abyste se naučili ty pojmy, které se tady objeví v těch menu. Nejvíc se toho pak objeví v něčem, čemu se říká Arc Toolbox. To je zatím, teď bych předbíhal. Ale i tak si myslím, že se vyplatí si to teda nechat v té angličtině. Tak, teďko já vypnu to nahrávání, probereme nějaké dotazy a pak budeme pokračovat dál.